Tak to je Helenka Vondráčková a to, co jste hrála, to byl tuším Bach. Ano? Ano. Správně. Jak dlouho hrajete na klavír, Helenko? No už asi 10 roků. A kdo vás učí, smím se zeptat? Učí mě ředitel hudební školy v Havlíčkově Brodě, pan Miroslav Vymlátil. Výborně. A kolik je vám roků? Bude mi 17. Tak to jste začínala v 7. Hodně brzy, že? No, nějak. Já jsem slyšel, že celá vaše rodina je velice muzikální, je to pravda? Tak trošku jo. Ano? Taťka hraje na piano, bratr hraje na klavír, teta zpívá. Takže když se sejdete doma? Tak je z toho filharmonie. Plná filharmonie. Já ještě bych vysvětlil našim divákům, že Helenka letos vyhrála soutěž Hledáme nové talenty. A chcete zpívat dál, Helenko? No strašně ráda bych zpívala, ale musím se nejdřív dodělat školu, protože mám před maturitou a mám z ní strašný strach. Vy máte strach z maturity a před týdnem jste měla obrovskou trému před mikrofonem. No a teď už to docela jde, že? No, mimochodem řečeno, to byla ale pořádná tréma. Da, pod touska. Ta tréma. Ale já ho chci mít. Mně se líbí, bez něj dál. To nevadí, jsou malé dál. Ještě jednou. Budu vám ukazovat ty začátky, jo? A jinak normálně bez trémy, jak jsme se domluvili, budeme to gradovat, jo? A tam ty fóry některé, které jsme vymysleli, tak ty koubojský, jo? Taj, jak se tam dělá jednou, to bylo hezký, jo? A hlavně bez trémy, jo? Pojďte, zavařím jedno. Točba. Pod tou skálou, kde proud řeky syčí a kde ční červený kamení, žije ten, co mi jen srdce ničí, koho já ráda mám k zbláznění. Vím, že lásku jak trám lehce slíbí. Já ho znám, srdce má děravý, ale já ho chci mít, mně se líbí. Bez něj žít už mě dá nebaví. Často k nám jezdívá s kytkou růží, nejhezčí z kalbojů v okolí. Vestu má ušitou z hadích kůží, kdy mu prý už to svý srdce dám. Na to já odpovím, že čas maří, srdce blíž červený řeky má. Pod tou skálou, kde proud řeky syčí a kde ční červený kamení, žije ten, co mi jen srdce ničí. K
koho já ráda mám k zbláznění. Vím, že lásku jak trám lehce slíbí. Já ho znám. Černá. Hlavu mám bolavou závratí, ale já přesto dál budu věrná, dokud sám se zas k nám nevrátí, dokud sám se zas k nám nevrátí.